Dobrý den, jsem Lenka Řeháková. Dlouhodobě mě zajímají systémové změny a strategické plánování. Na chvíli se teď stanu vaší průvodkyní, abyste mohli poznat našeho průvodce strategickým a akčním plánováním v oblasti vzdělávání. Začneme s velkým nadhledem. Současným vzděláváním hýbou různé velké trendy. Vybírám pro nás následující 4. 3 trendy říkají, co dělat. Nechat školy růst také z potřeb lidí a místa, snižovat nerovnosti v přístupu ke kvalitnímu vzdělávání a proměnit kurikulum tak, abychom obstáli ve světě, kde významnou jistotou je změna. A jeden trend říká, jak na to. Společně. Objevujme, tvořme, chybujme, buďme spolu odpovědní. Náš průvodce je tu proto, aby tyto i další i budoucí trendy mohly být silami k dobrému letu a ne příčinami páru do chaosu. Vítejte. Podíváme se do prostředí průvodce postupně 3 různými způsoby. Jeden způsob může dobře pasovat vám, kteří jste ředitelé nebo zřizovatelé škol a ve strategickém plánování jste už jako doma. Občas se prostě hodí ujistit se, zda je vše tak, jak má být. Můžete například hledat odpovědi na tyto otázky. Vytvořili jsme vizi ve škole společně a je sdílená? Vyhodnocujeme naplňování naší strategie systematicky? Sledujeme přesahy plánování ve vzdělávání v naší obci a v našem kraji? Využíváme příležitosti plynoucí ze strategií a akčních plánů v územní i na krajské úrovni? Na tyto a podobné otázky naleznete v průvodci odpovědi, aniž byste museli procházet všechny kroky od vize k evaluaci. A inspirovat se můžete také radami, tipy a příklady konkrétních škol. Další možný způsob práce s průvodcem je pro vás, kteří chcete získat postupy a rady, jak na strategické a akční plánování od A do Z. Začněte při plánování například videem o vizi. Nebuďte na plánování sami. Vtáhněte do procesu co největší část týmu. Inspirovat se můžete tady. Neztrácejte čas hledáním strategických dokumentů. Naleznete je v průvodci všechny na jednom místě. Pokračujte k tvorbě strategie a akčnímu plánu a evaluaci. A nezoufejte, že nemáte vše hned hotovo. Proměna vaší školy a plánování je neustálý proces, který si v našem průvodci můžete dobře osvojit. Třetím způsobem využijete průvodce vy, kteří si, jak se říká, jdete jen pro svíčku. Vy všichni, kteří byste rádi něco, co mají až na konci složité nákupní cesty v jistém nejmenovaném obchodním domě. Chcete konkrétní tip, informaci, radu a chcete ji rychle? Součástí průvodce je souhrn všech textů, abyste si mohli rychle vyhledat konkrétní téma, pro které jste si do průvodce přišli. Ať už patříte do jakékoliv ze skupin, nebo do žádné z nich, možná vám vrtá hlavou, proč má náš průvodce 3 úrovně plánování. Plánování ve vzdělávání se odehrává v jednom čase na několika úrovních. Každá z úrovní se přímo či nepřímo dotýká každé školy. Je krásné, vědí-li vzájemně o svých plánech. Jak se tedy rychle zorientovat mezi jednotlivými úrovněmi plánování? Než se začtete, najděte a puste si otvírací video. O plánování v území a místních akčních plánech. O tom, proč je dobré mít i na úrovni kraje vizi a co vše je dobré na krajské úrovni mapovat. V našem průvodci nabízíme jedinečnou možnost orientace ve všech 3 úrovních plánování, které s rozvojem vaší školy souvisí. Stačí si vždy jen vybrat danou úroveň a vědět, co v ní chcete řešit. Vypadá to složitě? Možná, ale jen na chvíli. Průvodce do strategického a akčního plánování vnáší jednotný jazyk, pomáhá uvidět duplicity, prohlubuje synergie a sdílení. A pro svou celistvost a nadčasovost je i skvělým pomocníkem v orientaci nováčků v týmech strategického plánování na jakékoliv úrovni. Tak ať vám průvodce slouží.
A nám všem i našemu vzdělávání přeji spoustu síly a dobrý let.